Už 8 let nejsme u toho, jak probíhá život Michaela Schumachera. Tak takováhle aktualitka. Je to totální aktualitka. Nebo minimálně v době, kdy to natáčíme, je to totální aktualitka. Vyšel totiž na Netflixu dokument, který se jmenuje jednoduše Schumacher. 15.9. A já jsem se na něj hnedka podíval. No, protože ono už je to posunutý z loňska. A teď je to poprvé oficiálně venku. Ano. Nutno říct na začátek, že já jsem docela fanoušek Formule 1. Rozhodně jsem byl větší fanoušek ještě pár let zpátky, než začala být nadvláda jako toho, kdo má lepší formuly, vyloženě jakoby to, kdo má lepší jako stroj, než kdo je dobrý jezdec. A taky mi přišlo, že spousta jezdců, který ve formuli se za posledních třeba 15 let vystřídali, nebo možná spíš 10, tak jsou hrozně nudný, že jako vlastně okolo nich nevzniká žádný to dramíčko. Ale v době, kdy Michael Schumacher jezdil vlastně na vrcholu, tak okolo něj se vystřídali jezdci typu Mika Häkkinen, David Coulthard, Eddie Irvine, Rubens Barrichello, z těch dřívějších dob pochopitelně i nešťastný Ayrton Senna, který vlastně v podstatě přímo před Michaelem Schumacherem, on skutečně jel v té formuli před ním, tak on jako naboural do té bariéry a umřel přímo jako na tom okruhu v Imole. Byli tam jezdci, který třeba dneska už tak známí nejsou, ale jako v těch 90. letech jestli jako Jacques Villeneuve a Damon Hill, tak okolo nich bylo velmi, velmi živo, vlastně co se týče toho, jak oni vystupovali jednak na té dráze a jak oni se chovali pak i třeba v tom pedoku, když jako ten závod neprobíhal. No, celá tato historie je tak trochu zachycená v tomhletom dokumentu, který se týká vlastně jenom Michaela Schumachera, toho, jak začínal jezdit, toho, jak teda přišel do F1, toho, jak přestoupil k Ferrari, jak teda v tom Ferrari na začátku to stalo úplně za prd a musel vlastně s tím vývojovým týmem vyvinout tu formuli, aby ta formule byla schopná konkurovat mnohem technologicky zdatnějším McLarenům a Miku Häkkinenovi, který byl jako jeho největší vlastně rival v té době. Takže tam jsou výpovědi těch soupeřů i těch spolupracovníků, co se dostali k nějakému kontaktu se Schumacherem? Jsou tam výpovědi jak z tehdejší doby, protože má formule docela výhodu v tom, že spousta záběrů bylo prostě tehdy pořízených tak nějak jako běžně automaticky. A jsou tam i výpovědi těch lidí dneska. Kdo tam není, tak je pochopitelně Michael Schumacher. No, chtěla jsem se právě zeptat, jestli tam jsou nějaký první záběry po tak tom, co se mu stala ta nehoda. Důležitý říct, v roce 2013 Michael Schumacher si byl zaližovat a prostě fláknul sebou, já to řeknu hrozně zjednodušeně, fláknul sebou, bouchnul se do hlavy a od té doby je, řekněme, prostě v komatu, dejme tomu. A já si úplně pamatuju, kde jsem se to dočetla, protože já jsem Schumachera měla hrozně ráda, mám to spojený s tátou, protože táta vždycky se hrozně chtěl koukat na formule a máma vždycky ne. A máma byla ten, kdo rozhodoval, na co se budeme dívat a vždycky se uprosil aspoň na start a cíl. takže vždycky fandil Schumacherovi samozřejmě, takže to mám jako strašně spojený a pamatuju si, že jsem byla v metru na Mostku a byla jsem na mobilu a ve zprávách to tam hned jako vyskočilo, co se stalo a přišlo mi to úplně, jako, pamatuju si, že mě to fakt jako hitlo, že mě to bylo fakt strašně líto a potom se to tak jako celý jako vyšumělo a nedali se zjistit žádný informace, že jo, ta rodina chtěla, aby se o tom jako vůbec nemluvilo. Takže to mě zajímá, jsou tam nějaký první záběry? Je tam rozhovor, nebo takhle, celý ten dokument je protkaný aktuálním jakoby výpovědí jeho manželky, jeho syna a některých lidí, kteří se s ním potkali, jako už v té době, kdy teda byl v tom komatu. Na druhou stranu já říkám v komatu, ale v tom dokumentu se nic takového neřekne. Tam se říká, že Michael je s námi, ale mluví o něm v minulém čase. Prakticky celou dobu. A jak ona, ta jeho manželka, tak ty jeho kolegové, který jsou jako ty dobří přátelé, takže ho asi viděli, předpokládám, tak o něm vlastně mluví jednak v minulém čase, že to byl závodník, ale mluví o něm v minulém čase, že to byl jako i člověk. Takže jako v podstatě tak trochu, kdyby jsi opravdu o něm nic nevěděla, tak to vypadá jako, že právě teď umřel a teď se vyrojil ten dokument, o rok později se vyrojil ten dokument, který je sezbíraný prostě z nějakých archivních. Nebo úplně husino. Který je sezbíraný z archivních nějakých záběrů. Takhle to není. On jako evidentně stále žije
v jakém stavu žije, to ti na to, ten dokument ti na to neodpoví. V celém dokumentu není ani jeden jediný záběr na Michaela Schumachera v roce 2021. Není tam jediný záběr od roku 2013 do roku 2021. To znamená, že nevidíš prostě tu jeho, ten jeho současný stav na té posteli, na který asi je, o který se tam mluví. A to všechno, co v tom dokumentu vidíš, jsou archivní záběry a nebo aktuální výpovědi jeho bývalých kolegů, jeho rodiny a jeho některých kamarádů, který třeba nemají úplně souvislost s tou formulí. A řekl bys mi, že se na to mám podívat? Že to jako stojí za to? Záleží, jak moc teda toho Schumachera vlastně máš ráda a hlavně, co o něm víš. Protože ten dokument někdy je takovej, řekněme, ne nejednoznačný, ale neříká pravdu. No jako upřímně, obecně od té doby, co se stala ta nehoda, tak mi přijde, že to je celý v područí té manželky, která jako si dává dost velký pozor, co se komunikuje ano, a co ne. A to ona tam říká, že on se vlastně celou jeho kariéru se on staral o ně a ona teďko celou tu dobu, co on je teda jako upoutaný na lůžko, v jakém stavu je to nevíme, tak se starají oni o něj. Že aby nikdo k němu neproniknul, kdo k němu proniknout nemá. V tom dokumentu je několik, ne nepravd, ale takových jako pokřivených jakoby částí. Protože ten jeho život jakoby v rámci toho, jak on závodil, tak byl hrozně zajímavý. Tam prostě bylo spoustu momentů, který stojí za sfilmování. Tam prostě v roce 98 nebo v roce 99, teď si nejsem jistý. A byla prostě zajímavá sezóna, která vyvrcholila prostě v posledním závodem, kdy v roce 99. To byl poslední závod, kdy jako Mika Häkkinen versus Michael Schumacher, mezi nimi rozdíl asi 2 bodů. A oba dva se sešli na tom okruhu v té Suzuce v Japonsku a odstartovali do toho závodu a Häkkinen celou dobu před ním, úplně celou dobu byl prostě před ním a jim se povedla jedna zastávka v boxech a on vyjíždí takhle před ním na tom okruhu a je vidět, že ten Häkkinen teďko teprve dojíždí do té cílové rovinky a jede hrozně rychle Michael Schumacher pochopitelně jako z těch boxů jede pomalu a pak teprve může zrychlit a vyjede těsně před ním. Hrozně zajímavý zážitek, jako by v tom reálném životě. Jasně. A v tom dokumentu takový, jako no, se stalo, no. Nebo, kdy Michael Schumacher poprvé vyhrál nějakou velkou cenu, to je jedno jakou, tak tam to je prezentovaný, že když o tom jezdci nebo o tom, o formule jako takový, vůbec nic nevíš, tak podle toho dokumentu si řekneš, že vyhrál svůj úplně první závod, do kterého nastoupil. No vidíš, a to jich vyhrál kolik? 91 vyhrál ano. Formule 1 a 7x byl mistr světa. A rozhodně nevyhrál svůj první závod. Ale prostě v tom dokumentu, když fakt koukáš jenom na ten dokument a máš informace jenom z něj, tak si myslíš, že prostě šel do Formule 1 z nějakých jako z závodů prostě cestovních vozů a hnedka v prvním závodě, no to je neuvěřitelný, on vyhrál. A prostě ne, tak se to nestalo. Ale no, ten jeho život je mnohem, mnohem zajímavější než tohleto. Ale prostě oni to ukazují tak trochu jinak. A zároveň neukazují moc jeho chyby. On prostě byl absolutně jako profesionální a když tam už teda udělal nějakou chybu a za ten život jich udělal fakt hodně na tom okruhu, tak oni řeknou, no, jako mohlo se to stát takhle, ale možná se to mohlo stát i takhle. Ne, ale tak to je, protože je to prostě furt stále v tom područí, no. To prostě vždycky ty dokumenty jsou dobrý, když jako už, je to hrozný takhle říct, ale když už jako opravdu na to můžeš, že už na to nemáš vliv té rodiny, takhle. Protože na to můžeš nahlížet nějak kriticky. A co si budeme, jako pokud se točí portréty takovýchhle lidí, tak musíš prostě stínovat a musí tam být to světlo i ten stín. Prostě musí. Jinak je to piedestál a chvála té jako osobnosti. No. Takže tady se děje tohle, že je prostě oslavován a nic se tam nepřiznává, není tam žádná jako... Jo. Já jsem si v rámci toho vlastně té přípravy dneska, tak jsem si četl na oficiálních stránkách formule. Byl jako, co jsme se dozvěděli z tohoto dokumentu? 10 pravd, které se o Michalovi nevěděli a dozvěděli jsme se z tohoto dokumentu. Že třeba byl hrozný partyman, jsem tam četl. Tam je jako asi 2 minuty, že jako byl na nějaký party. No, jako v tom dokumentu. Já jsem si představila jenom to, jak na tom stupni vítězů tam bouchne to šáňo. Partyman! Nebo další fakt. Že rád házel lidi do bazénu. V tom dokumentu hodí 2 lidi do bazénu. Jako,
Takže jako tímhle tím způsobem. Tak to je vlastně furt dělaj, dělaj z toho tu senzaci, která tam není, ale zároveň ty víš, nebo aspoň já teda vím, že ten reálný život Michaela Schumachera byl mnohem zajímavější, než ukazuje tenhle ten dokument. Ať už se stala ta jeho nehoda v roce 2013 nebo ne. O něm jde natočit opravdu velmi dobrý příběh, který si myslím, že jednou bude sfilmovaný jakoby v rámci toho, že to vznikne jako nějaký. Jako to, protože že jo, vznikl film nebo dokument Sena, který je vynikající. Ten je opravdu vynikající. A tady jsou z toho vlastně útržky, protože ona se překrývala, ta jeho kariéra se Senovou, ale ten dokument Sena je mnohem lepší než celý tenhle ten dokument. Ale jednu věc to ukazovalo hezky, tenhle ten dokument, a to je, že dnešní jezdci a dnešní formule je mnohem nudnější, než to bylo v těch 90. letech. Jedna kvůli tomu, že je bezpečnější, logicky, protože tehdy se prostě, když se stala nějaká nehoda, tak opravdu se jako člověk jako hodně bálo toho jezdce, co se mu stalo. Mohly být reklamy na cigára. Mohly být reklamy na cigára. Jednak jako formule taky zněly trochu jinak, než dneska jsou sice ekologičtější, ale teda ten zvuk jako nic moc oproti těm 90-kovým užvaným formulím, který jako já mám rád. A jako líbí se mi do dneška i jako to, jak vypadají ty formule, ale jako chápu ten posun, kam se to jako zaznamenalo, ale ty jezdci byli mnohem větší blázni, jako než jsou dneska. A projevovalo se to na tom okruhu, že jako si mnohem víc dovolili. Poslední podle mě jako takovej ten opravdu blázen, tak byl Juan Pablo Montoya, který skončil někdy kolem roku 2010. A od té doby jako až teď letos mi přijde, že je vlastně nejzajímavější sezóna Formule 1 za hrozně moc dlouhou dobu, ale pořád to vůbec nemá na to, co bylo ukázané v tom dokument. Schumacher, nejlepší rozhodování prostě, nejlepší nájezdy do zatáček, nejrychlejší prostě jako tady výjezd z nějakého esíčka. Proč nevyhrává? To už je Ferrari, to je červený, to je Ferrari tohleto. Vedle něj sedí jeho brácha, Ralf Schumacher, který neví, co má dělat. Hele, sleduj, tuška. No. Oh my god. Ale co uděláme s tou nohou?